Páteční odpoledne ve zlínské Trinity Bank aréně Luďka Čajky se neslo ve znamení čtvrtého derby v sezóně, v němž zlínští Berani vyzvali rivaly z nedalekého Vsetína. Utkání tradičně plné emocí nabídlo atraktivní hokej, kterému opět nechyběla dramatická zápletka. Z naší strany pozitivně, myslím, že to byla skvělá reklama na hokej z obou stran. Padalo hodně gólů na takovýhle derby. Nemyslím si, že to je víc než Sparta Slavie. Díky bohu to pro nás skončilo pozitivně, za co jsme rádi a doufám, že na ty zápasy navážeme. Pro mě osobně to byl velký zážitek. Je to určitě cenné vítězství pro nás, obzvlášť po takovém těžším období, co jsme měli na začátku roku a během celého ledna, takže je to určitě takové víc speciální a samozřejmě výhra před takovým před vyprodanou skoro arénou a před takovými fanoušky bylo pro mě osobní velký zážitek. Jo, tak určitě se šťastným koncem pro nás, což je nejdůležitější. Ve té třetině to bylo zase takové nahoru a dolů, ale jak říkám, se šťastným koncem pro nás v důležitém zápase. Na stadionu to od samotného začátku žilo. Téměř zaplněné tribuny vytvořily hráčům na ledě fantastickou kulisu. Já to mám rád, já se na to vždycky těším a myslím si, že můžu mluvit za všechny kluky, že to každého takové zápasy víc baví. Jsme v tom víc emočně vtáhli v tom zápase a blíží se nám play-off, máme ještě pár zápasů a já se těším, že před takovou atmosférou budeme hrát každý zápas play-off. Jo, tak já určitě se snažím zůstat v nějaké té svojí bublině, ale tak lhal bych, kdybych řekl, že to nevnímám, takže dnešní atmosféra byla určitě výborná. Tak jako vždycky, když přijde takovýhle plný dům, pro nás je to obrovská pomoc, protože to je takový šestý hráč a vždycky je to radost před těma lidma hrát, když takhle vyjde a doufám, že nás takhle budou podporovat do konce sezóny. Samotné utkání pro Berany nezačalo ideálně. Už po necelých dvou minutách totiž hosté potrestali chybu v rozehrávce a zásluhu Ondřeje Machaly se ujali vedení. To jim ale vydrželo jen tři minuty. Po přesné přihrávce Zdeňka Čápa totiž na dvakrát vsetínského brankáře překonal Nikolas Verbik. Jo, já si pamatuju, že první zápas, tady byl jsem Vsetínem, tak jsem byl v podobné pozici a měl jsem úplně prázdnou bránu a netrefil jsem to, takže jsem rád, že se to dneska povedlo. Mě tam krásně našel Zdenal Čapíňo a odrazilo se mi to tam a já jsem už to tam viděl, jak to tam stojí, tak jsem do toho plácel a jsem rád, že to spadlo do té prázdné brány, aspoň dneska. Ve druhé třetině Berani dostali možnost pětiminutové přesilovky. Pevný tlak před brankou hostů nakonec dokázali zužitkovat v 37. minutě, kdy kotouč do sítě pohotově dorazil Martin Lang. Tak trošku jsme bojovali s přesilovkama, nebo bojujeme pořád. Na rozbruslení nebo na tréninkách to taky není ideální, takže nějak trošku jsme s tím zkusili zamíchat. Díky bohu zase nějaká improvizace vznikla z toho, že se to odrazilo ke mně a s nějakým štěstím, tak se to odrazilo do branky. Do závěrečné třetiny Berani vletěli skvěle. Už po dvou minutách z přečíslení po ukázkové kombinaci skóroval Michal Gago a zvýšil na 3-1. Jo, tak my jsme tam nějak dobře vybojovali puk, už ani nevím jak. Viděl jsem, že by se mohli jít 2-1, tak jsem co nejrychleji jel. Nakonec z toho bylo 3-1 a pak mi to tam vlastně Béďa připravila. Já jsem věděl, že budu prostě střílet a trefil jsem to hezky. Jenže v derby není nikdy nic jisté. Valaši se totiž v zápětí dvěma trefami své elitní formace vrátili do hry a za vyrovnaného stavu se tak schylovalo k dramatickému závěru. Jo, tak bylo to takové nahoru dolů, no, ale derby vždycky bývá o jeden o dva góly, takže my jsme nečekali, že to budeme mít dneska lehké, jak jsme vedli 3-1. Ale našli jsme cestu, byli jsme o krůček lepší tým a to je důležité dneska. Rozhodnout se nakonec opět Beranům podařilo v přesilovce. Tři minuty před koncem se s odraženým pukem neukvapil Petr Holík a poslal geniální přihrávku Martinu Langovi, který střelou do odkryté brány spustil explozi zlínských tribun. Tak stejně, věřili jsme, že ty přesilovky dneska nevypadaly vůbec špatně, že bychom mohli ten zápas v tom zlomit, což se nám povedlo a klobouk dolů před Petrem Holíkem, protože mě krásně našel a i když pod tlakem ta prázdná brána, tak to tam naštěstí padlo. Berani tak po třetí v sezóně ovládli velké derby. Vsetín skolili 4-3 a upevnili si pozici v elitní šestce prvoligové tabulky. Pro nás ten zápas byl speciální, ale pořád bychom takhle chtěli nastupovat, mít tu energii, mít ten pohyb a je jedno, jestli to je derby nebo ne, ale musíme v tom pokračovat pořád dokola a získat co nejvíc těch bodů do konce sezóny. Jo, určitě, jak říkáš, prostě derby je derby. Věřím, že nás teďka posune dál a ve středu, potom v sobotu na to navážeme.
Jo, určitě. Mě osobně to určitě nakopne víc, dodá trošku té síly, která teďka trošku možná chybí některým, mě taky, takže tady tahle pozitivní, tady tenhle pozitivní moment dneška určitě by měl pomoct do příštího týdne. Máme, myslím, dva zápasy. Teďka si trošku odpočineme o víkendu a potom do toho zase vletíme a musíme to zakončit silně. Herus, váš partner v paletách.